internetu, které jsou zakázané nebo opravdu zvláštní. Takže jestli chceš vidět, jak jsme je otestovali, tak sleduj až do konce. Tak jo, lidi, máme tady první věc, která je úplně ta nejmenší. Přišla v takhle malý krabičce. Ne, dělám si srandu. Je to tenhle ten obří míč, který jsme tady před chvilkou nafoukli. Je to snad ten největší míč, který jsem v životě viděl. A s ním mě napadá jenom jedna věc. Zkusím ho vyhodit až na strop. Tak, schválně si ho vůbec zvednu. Dobrý. Lidi, on padá totálně pomalu, jak je v něm hodně vzduchu. To je fakt hustý. Tenhle míč bychom si měli vzít někdy někam k moři, někam na dovču. Jiný využití mě pro něj nenapadá. Vlastně je to docela zbytečná věc. Měli bychom se asi vrhnout na další věc. Sledujte, mám tady tenhle filtr, který by měl jakoukoliv tekutinu přeměnit na obyčejnou vodu. Takže doufám, že to funguje, protože to testuju na vodě ze záchoda. Jdeme na to? Asi to funguje, ale je to nějaký slaný, to dělá asi ten filtr, doufejme. Tak a teď se vrhnu rovnou na fizzy drink, který kdybyste chtěli taky, tak zajděte do té nejbližší večerky a rozhodně tam bude. Tak, já se takhle připravím a ještě tam kydnu tuhle jalapeňo z chili omáčku. Tak, pořádně to tam dám, ježiš, to jsem možná trošku přehnal, nevadí, zamíchám a jdeme na to. To pálí! Ne, nefunguje to, je to křáp, no! Ta voda ze záchodu byla bez tak slaná z toho záchoda. To je hnus tohleto! Musím se jí rychle vypláchnout. Tak jo lidi, jako další věc, tady mám tuhle stříkací pistoli, ale tahle je elektrická, takže je fakt hustá. No já když jsem byla malá, tak jsem měla jenom takovou tu klasickou malinkou doplňovací. A tahle se dokáže doplnit i sama, takže rovnou může mít na to. No teda? To si děláš legraci. Já to takovýhle bublinky, to je fakt hustý. To teda, Tak jo, asi už je doplněná, no, tak rovnou může mít zkusit. Tak, cože, to je extrém. To je fakt hustý. Já si myslím, že bychom ji mohli zkusit tím, že vyprinkujeme třeba Domču. Domčo! Přestaň! Co to máš? Ty jsi celý nové, jak se ti ta postela moc nelíbí, co? S čím střílíš? Touhle pistolí elektrickou. Cože? Ach jo, lidi, teď jsem fakt celý mokrý. Za mě tenhle produkt je špatný. Hlavně mám mokrý telefon, nevím, co teď budu dělat, když mám dopsanou zprávu. Tohle bude fakt nebezpečný, protože po Domčovi budu házet sekery. Domčo, jsi připravený? Já nechci. Ale neboj se, jsou to jen tyhle ty sekery, které na sobě mají tyhle ty přísavky. Tak snad budou fungovat. Jdeme na to, tak? Domčo, házím. To se nepřilepila. Jo, je to kousek od tebe. Tahle se taky nepřilepila. No, tak se přilepila jenom jedna. Tyhle ty přísavky jsou fakt špatný. Měli by je vyrábět s lepšíma, který se aspoň přilepí. Tak jo lidi, a teď sledujte, protože jako další hračku tady mám tenhle ten price drop, který jsme už v minulosti používali, ale ten byl větší a na úkoly. Tenhle je vytuněný, protože se v něm nachází malý skleničky. Ve většině je fizzy drink tropical, ale v té jedné je ta extrémně pálivá omáčka. No upřímně se bojím, že mi padne, ale pojďme to rovnou vyzkoušet. Mám tady takovýhle žetonek, tak já ho hodím třeba sem. Tak. To si děláte legraci, hned takhle na začátek rovnou do té omáčky. No tak já si ji vemu, tak, vyndám žetonek a pojďme na to. To si děláte legraci, to extrémně pálí. Tahle hračka je strašná. Teďkon tady máme jednu z nejdražších věcí a rovnou jsem si ji připojil k tomuhle VRku, protože je to tahleta haptická vesta, která slouží k tomu, že když dostaneme nějakou ránu ve hře, tak se nám způsobí i v realitě. Takže už tam mám zaplou boxovací hru, takže zahazuju krabici, nasazuju VRko a jdeme boxovat. Tak, už jsme ve hře, tak schválně se zkusím nechat zmlátit, takže dám ruce od sebe. Jo, lidi, to totálně brní, dostávám tady elektrický šoky, tak tohle to si nenechám líbit, teď ho jdu zboxovat já, jo, pojď, lidi, to fakt bolí, tak, co, to je fakt těžký, já už to nechci hrát, já to vypínám, tahleta vesta je docela nebezpečná, měl bych si s ní zahrát nějakou hru, která míň bolí. Tak jo, máme tady další hračku a to je tenhle krokodýl, který je opravdu zakázaný.
malej, protože tenhle je takový vytuněný. Podívejte se na ty zubiska. No a já takhle budu mačkat ty zoubky a najednou to stiskne a kousne mě. Tak jdeme na to. Držte mi palce, zlato nebude moc bolet. Tak, začneme takhle od prostředka. Dobrý, dobrý. Ne, co? Dobrý, pořád dobrý. Tak, poslední 3 zuby. Jeden, nesnáším tohle, už dneska nic neskouším. Tak jo, lidi, máme tady další produkt a tím produktem jsou tyhle ty obří boxovací rukavice. No jak si můžete všimnout, tak jsou fakt velký, ale upřímně si myslím, že s tím moc boxovat nepůjde, no uvidíme. Čo, podívej, co jsem našel já, tenhle ten kostým Energy plechovky a taky mám tyhle ty velký rukavice. A myslím, že ty by ses mohl převlíct do Fizzy Drink Cola kostýmu a mohli bychom si dát nějaký fight, to bude zábava, jo! Co, kluci, tohle je fakt zajímavý nápad, tak pojďte rovnou na to, 3, 2, 1, teď! No teda... No teda, tohle vypadá fakt legračně. A teď tu máme asi tu nejdivnější věc dneška, protože koupili jsme tuhle tu malinkou věznici, která je na telefon. No asi to slouží v momentě, kdy nechcete, aby vám někdo ten telefon vzal. Takže já ji takhle zavřu, rovnou ji zamknu. Tak, super. No a teď bychom mohli vyzkoušet, jestli se do toho telefonu dokážeme jednoduše dostat. Takže já si ji tady takhle položím a rovnou jsem k tomu koupil tohleto Thorovo kladivo. A pokusíme se to zničit. To jsem zvědavý, jestli se do té věznice dostaneme. Já do toho dám tu největší ránu. Tak pojďme na to. 3, 2, 1, teď! No teda, nezbylo tady vůbec nic. No a telefon to docela odnesl. Když se podíváte, tak je úplně popraskaný. Tak jo lidi, jako další tady mám tuhle hračku a je to hydraulický pres. A já si myslím, že by se tam mohli jako první věc vložit ten diamant, který mi dal Fizzy. No a tak i zjistíme, jestli je pravej nebo ne. Ale hlavně tohle neskoušejte doma, i my jsme si museli vzít ochranný brejle. Tak jo, Anetko, pojď ho tam vložit. Jsem fakt taky zvědavý, jestli bude pravý. A já tady budu manipulovat s touhle pákou. Tak jdeme dolů. Tak. No. On se pořádně rozdrtil, takže asi pravej není. Ale jako další, tady máme tenhle ten Fizzy Drink, tak ho tam pojďme dát. Realita a funguje fakt luxusně. Momentálně teď tady vidím kluky, jak vidím přede mnou, ale já rovnou takhle zapnu menu. A už tady mám aplikace, pustím si například tady takhle internet. A jak můžete vidět, už tady mám puštěný i video, můžu si takhle rozkliknout kanál a vidím úplně všechno. Wow, tohle je fakt luxusní, no super, můžu se takhle posouvat, můžu s tím dělat úplně cokoliv, je to fakt skvělý, ale lidi, říkám si, pokud byste chtěli samostatný video s tímhletím Apple Vision Pro, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru a rovnou můžete dát i 50 000 lajků.